Běžný den na příměstské lince Pražské integrované dopravy. Cestující si užívají krajiny, čtou noviny, povídají si, spí. I řidič si užívá prázdných silnic, volného jízdního řádu, klidného pondělního dopoledne. Mohl to být krásný den, kdyby najednou řidiče nevyrušil nečekaný hovor. Ano, jsem tady na 428, co se děje? Jsem před Říčanama těsně, autobus jede v pohodě, žádný problém. Jasně, chápu, takže vyhodím lidi na nádraží, řeknu jim, že má jet vlakem nebo jít pěšky a já se odstavím na nádraží u smyčky a budu čekat na další pokyny. Chápu, tak jo. Vážení cestující, je tam zavřená silnice, takže budeme končit už u nádraží. Dál musíte asi vlakem nebo pěšky. Děkuju. A tady se pořád píše, že jedeme až na Olivovnu. No tak to není pravda, budeme končit u nádraží, říkám, ne? Tady venku je pořád Olivovna. No a co, má ten autobus snad pravdu? Já jsem řidič, já mám pravdu. A tam teda vidím něco jiného. ...428, poslouchám. Jo, chápu, takže je to úplně zavřený, takže tam mám nastavit 435 a jet přes park Antonína Švehly. Chápu. Takže vážení, ještě změna, jo, je ta silnice úplně zavřená, takže pojedeme přes park Antonína Švehly a potom podjezdem k nemocnici jako linka 435. A to jako nemůžete dát na panel jiný číslo linky? Ne, to fakt nemůžu. A jak mi vysvětlíte, že tenhle ten stroj to před 15 lety uměl a teď to neumí? Já nevím, prostě, tak asi zas místo toho máte nízkopodlažnost a klimatizaci a hezčí sedačky a větší autobusy. Nepotřebujete lepší strojky, jako co chcete. Nový palubní počítače neumí skoro nic. Vlastní linku, vlastní cíl, vlastní text, přeskočit zastávku. To je teda pokrok kupředu zpátky.